Takže dámy a pánové, vítejte u 5. dílu mého singleplayerového let's play Minecraftu. A jak si můžete všimnout, jsou tu bedny. Takže teď bych vám chtěl první dal truhla celá z cobblestonů a my do ní ještě něco přidáme. To už je asi všechno. A teďka vám ukážu druhou truhlu, kde mám všelijaké, dívejte, vidíte, že nám roste pšenice i ty dýně. Také tu máme vajíčka, všechno tohle. Můžete si všimnout taky, že jsem natěžil hodně uhlí. Dřevo těžím. Patří ještě redstone. Já jsem teďka právě byl v dolech a něco jsem natěžil. Tady si nechám pálit. Ne tohle, ne, tohleto. A tady vidíte, co všechno jsem jak kdyby našel, moje suroviny. Ještě tohle se taky hodí potom. A tady vidíme, že máme hlínu a štěrk. Takže a dáme tu taky ještě cobblestone. Teď vám řeknu, co se ještě změnilo. Co jsem tak všechno našel. Takže je toho strašně hodně, já to mám ještě žebřík. Co jsem toho našel, je toho strašně hodně. Opravdu strašně hodně. Pro mě je to velmi super, že jsem tolik toho našel. A teď vám ukážu, co si... je noc, takže my se vyspíme. Takže vám ukážu, co si všechno změnilo. Takže jako první, co si můžete všimnout, je, že jsem dostavil náš baráček, ano. Dále, že nám taky všechno tady roste. Dýně. A také si můžete všimnout, že jsme tak dobře postavili. Cípni. Ještě mi to poskáčeš. Můžete všimnout, že jsem postavil na dobrém místě, že jsem tam sami od sebe spounuli prasátka, což je velmi super. Dále jsem také přemístil tu, aby trošku jsem rozšířil, že tu jsou jenom ty stromy a tam jsou jenom tyhlety. A dál, co jsem našel v dolech. Pokračoval jsem úplně až na dně dolů. Takže si můžete všimnout, trošku jsem tady prozkoumal, všude byla lava. A našel jsem tohleto 4 dia, takže tu si tady takhle si necháme. Dále jsem slyšel zvuky všelijakých zombíků, tak jsem šel podle zvuku. A tady bych potřeboval něco dát, bo to je na téhle straně. Tady bych vylezl, takže půjdu tudma, ne tudma. Tak. Musím si udělat lopatku. Tady tudma jsem šel a teďka jsem šel kudma. Ano, tady potom bylo nic a slyšel jsem zvuky všelijakých Spidermanů a našel jsem také tohleto. Ano, je to 5 diamantů, což máme dohromady 9, jenže já si taky nechám abych měl z těch krumpáčů, aby mi padalo těch nerostných surovin víc. A teďka vám ještě něco ukážu, protože 9 jich nemáme, máme jich o hodně více. Jsem našel to, co jsem potřeboval, to, co hledám celou dobu. A tím je, ne, to si musíte počkat. My musíme vylézt nahoru a hned vám to ukážu. Dneska, co chystáme, je, že si zaneseme naše ty kravičky do ohrádky, postavíme také kurník, aby jsme měli příjem peří, protože na šípy se rozhodně hodí. A my se teďka podíváme, kde jsem? Jasně, tu my se teďka podíváme na hezkou věc, protože kopal jsem uhlí a prostě jedno mi nedalo, vypadala tam taková místnost a prostě to tak vypadalo, že to někde bude pokračovat. Tak jsem kopal asi tak hodinu. Prostě jsem kopal pořád rovně a našel jsem jednu důležitou věc. Nejsou to diamanty, ale o hodně něco lepšího. Protože diamanty jsou teďka všude, protože tenhle svět je vážně hodně dobrý. Takže prvně vám chci... Ne, tu vidíte samé díry a to je z těch uhlí, co jsem nakopal. A teď si tady můžeme... ještě vám chci tohleto ukázat,
že jsem tady také těšil uhlí, ještě tady jsem to nenechal. A tady byl redstone a za redstonem byly diamanty, takže jich máme, to jsou 4, 5, 6 plus 9 je 15 diamantů a o trošku dál jsem také viděl takovou místnost a tady byly dalších 6 diamantů, což je 11, dál už tam není nic, už je láva. A teď vám ukážu ještě něco superového, co se dneska asi budeme prozkoumat. To je asi všechno z diamantů, co jsem vám chtěl ukázat. Máme jich teda 15 plus 6 je 21 diamantů, což je o hodně dobře normálně, ale co když nám toho vypadnou třeba 3 diamanty z každého. To bude opravdu něco, to bude zásoba diamantů. Ale my teďka se jdeme podívat na takovou místnost, co jsem tady vykopával, dělal mi to hodně materiálu, také tu povedu koleje, to byl všude štěrk, hlína, a já jsem mi to nedal, kdyby tam něco třeba bylo. A pokračoval jsem dál, to byla taky hlína, pokračoval jsem dál, tady jsem udělal cestičku a tady jsem slyšel všelijaké pavouky, tak jsem všude kopal a pořád to bylo silnější, tam jsem kopal, tam, jestli to někdy nebude silnější, nahoru, jestli to nebude. Šel jsem pořád rovně, uviděl jsem štěrk, vykopal jsem štěrk, ten pokračoval nahoru a máme opuštěné doly, dámy a pánové, našel jsem opuštěné doly. Takže je to úplně super, protože určitě tady spawner nějaký bude, což znamená, že můžeme udělat mob trapku, já už ho dokonce vidím, tam je spawner, je to opravdu, ještě tu máme truhlinu k tomu, takže je to opravdu super. Pavouček už se spawnul, což je nepříjemné pro nás. My se vrátíme zpátky a někdy příští to tady prozkoumáme. Takže to jsem vám chtěl ukázat, tady povedu samozřejmě koleje, aby jsem nemusel chodit tak daleko. Něco spadlo. Já jdu radši pryč, aby nic nenapadlo. A my dneska, co si chystáme udělat, a tím, že se přestěhujeme se, ano, přesně tohle uděláme. Takže jak jste viděli, o diamanty máme postaráno. A na to budeme potřebovat ještě ten krumpáč, co nám toho bude dávat víc. A to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl ukázat. Jak vidíte, diamanty opravdu je hodně. Takže je to opravdu super. Kudma, ne, tam se dostanu k té prasklině. Ano, tady jsou vlastně naše schody. Takže je to opravdu super. Našel jsem tolik diamantů, což je 21 diamantů a z toho nám padne třeba průměrně 2 dia, což znamená, že to bude přes 42 diamantů. Takže možná, že bude i tak. Ne, to uvidíme, tenhle svět je opravdu super. Plno zvířátek, trhlinek, diamantů a dalších surovin. Taky mě bude stát teďka hodně surovin a to, že si postavím koleje. No a ještě vám chci něco ukázat, ale to, jak budeme dávat zvířátka do našich ohrady. Takže teď vám chci ukázat náš baráček. Nemohl jsem najít ty lesy, také ty tmavé, ty bukové, nebo co to je za hnusy. Pojď. Tak. Samozřejmě potřebuju hodně kuřata na peří, protože samozřejmě o flint už je postaráno. Takže my teďka co uděláme, to, že uděláme tady dýni. To si vezmu. A udělám si ještě tak chlebíček, protože budu mít opravdu hlad. Tak to stačí, 7 chleba. Opravdu to dost rychle. Takže tady máme náš baráček. Vidíte, všechno ze dřeva. Tady bych udělal nějaké třeba PC, crafting table. Nahoře by třeba tady by byly postele 2 k sobě a tady kolem toho bych udělal knihovny. A to jenom tak pro ozdobu, jinak první, kde bych dal knihovny, by bylo, tady vykopu ještě dolů nějaké místo, kde bude enchantment table a plno knížek. Takže ještě teďka si naženeme naše milé zvířátka do naší hezké
Teď tam se mi fajně hezky spounuli 2 prasátka, protože tam bylo jedno, ale později jsem si všiml, že se tam spounulo ještě jedno. Tady můžete vidět, že stavím další doly. No, jen tak z nudy, bo jsem si včera dal pauzu a chtěl jsem aspoň něco dělat. Vajíčkek máme už hodně, ale i taky vezmu slepičko, krabičko, ty taky. Ještě někoho vezmeme si z další party a takže si vezmeme také další kravičku. Můžeme jít. Tak. Také už bude udělán příběhový Minecraft, který se bude jmenovat Portál. Je opravdu na to se těší, teď už jenom dopíšu scénář a bude to. Sluníčko nám zapadá, co my to využijeme, pojďte. Ne, kravičku, potřebuji tě, abyste se mi mohli rozmnožovat. Pojďte. Dneska bych ti ještě postavit kurník, protože slepičky nemůžu být s prasátkama a s ovičkama, pojďte, teda s kravičkama. Tak, pojďte ovečky, ty se zasekli do stromečky, tak pojďte, nečum. Pojď. Pojď sem. Pojď, ano, tak na to musíš. Pojď a ještě jedna. Pojď tady. Ještě. Jste v pasti. Muhe. Takže a teďka nám budou slepičky snažit peří, prasátka maso a kravičky brnění. Takže co teďka uděláme, je, že si dáme semínka tady. Nasypáme si trošku toho. Tak. Taky jsem tady ještě trošku, toho jsem měl hodně bambusů. Trošku udělal farmu, ještě jsem tu přidal, kromě toho. Tak. Samozřejmě časem zlepšíme. Tak. Takhle. Prst. Trošku si ještě vykupeme dýně. A můžeme jít špinkat. Takže tady si dáme tohleto. Už máme docela hodně sugarcaneu. Chlebíček, to si tu dáme. Ještě máme tady. A to je všechno 9,5, to se hodí, pokud budeme mít luk. A my se budeme přestěhovat. Takže ještě mi napadlo, že místo těch knihoven nahoře bych mohl udělat truhly. Ano, tam bych mohl udělat truhly a knihovny potom dolů s enchantment tablem. Takže, co přestěhujeme jako první? Jako první si přestěhujeme postel. Postýlku. Tohletu věc. A tuhletu věc. Dále si chci vzít také sklo. Takhle. A můžeme jít se stěhovat. Takže dneska už jsem natočil i třetí. Nenatočil, ale dal na YouTube další díl Skyblocku. Dneska natočíme také tady tuhletu věc. Nebude můj Minecraft. Ne, uděláme to jinak. Ať máme hezké, tak si to vyměříme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže 1, 2, 3. 1, 2, 3. Takže 1, 2, 3 tady. Ano, takže tak to bude nějak vycházet. Dále jsem si všiml, že nám to nevychází, ale to je v pohodě, to se nic neděje. Tady. No a jeden tady. Vůbec to nevadí. Takhle. Tady můžeme dát okýnka. A tady. Takže o zásobu dřeva máme samozřejmě postaráno, protože to nám hodně jako nosí naše suroviny. Takže tady bude postýlka, tady bude druhá postýlka a tady budu dávat bedny po stranách.
Takže my se můžeme vydat pro první bednu, která samozřejmě bude odnášet ty nejméně věcí, a to bude přírodní materiály, neboli tady tuhletu truhličku. Samozřejmě se nám to nevejde. Ne. Takže tam budou přírodní věci, naproti toho dáme věci, které padají z mobů a ze zvířátek. Hopla. Dáme to tady. A tady dáme přírodní věci, jako budou semínka těchto stromů, semínka těchto stromů, sugarcane. Ještě to má viděli sugarcane, ano, přesně tady. Tady budou kytičky. Žlutá není, ne. Tady budou takové sídy a tady bude tohleto. Ještě teďka přírodní materiály. To dáme k hlíně a k štěrku. Dřevo máme. Takže to by bylo tak všechno. A my si ještě teďka vezmeme další ten. Tím bude ten zbytek. Tak. A jako další nastěhujeme tady tohleto. A já si vezmu už jednu truhlu. Mám truhlu. Potřebuju truhlu. Ano, přejdu tohleto. A jdeme se stěhovat další ten. Ona mi to napadlo, že to bych mohl udělat z tady tohohle dřeva. Ale to asi až potom dořešíme. Teďka si tu dáme další truhlu. Tady si dáme zbytek, tady budou pumpkiny, tady budou vajíčka, kytičky. Chvíli budeme potřebovat tady tohleto. Ano, a houbičky. Houbičky si dáme tady. Takže to by bylo k tomuhle. Tady si dáme iron, redstone, uhlí, všechno. Takže jdeme na to. Další stěhování. Vidíte, že takhle třeba roste to, potom vysekám, počkám si 15 minut a je to tady zase ty stromy, takže jako to je fakt postaráno. A potřebuji, ne, diamondy si nevyhodím, flint. Truhlu. Takže truhlu máme. Co nepotřebuji, na power. To si s tímhletím a jdeme. Takže budu také ještě jsem také prohledával, dole byla taková jeskyňka, tu jsem prohledal, nic tam není. V dalším díle příštím si ukážeme, tu prozkoumáme ty opuštěné doly. Také máme spawner, takže si uděláme mob trapku. Takže to bude super, dneska si můžeme ještě postavit enchantment table a portál do Netheru, ale to až se nastěhujeme. Takže to máme tohle, lapis dáme tady, diamondík dáme tady. A ano, a ještě tady to dáme, gold dáme tady. A máme ještě jeden redstone, to dáme tady. Ne, ještě si to vezmu a tím je tohleto. To dáme do naší truhly, teda do naší pece. Takže vajíčka se nám budou hodit samozřejmě na dort, z čeho využijeme. Ano, teďka si vezmeme krabici od hlíny. Mám krabici? Krabici nemám, takže hop.
To je blbý. Hop, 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 hop. Krabici. Aha, tady. Když krabici. Nastihujeme také tady tohleto. Vidíte, ty dýně rostou strašně rychle. Také v opuštěných dolech musíme najít semínka melounu, aby jsme mohli aj udělat tady tuhletu hezkou věc, a tím je, že uděláme také melounovou farmu. Takže tady bude hlína. Ještě by tu měl být. A potom tady udělám třeba věci, které jsou ze dřeva a dřevo. A ještě to, co dávají mobové. A to jsem tam dal, nebo ne? Ne, tam jsou ty. To, co dávají mobové. No, ne, musím tu. Také potom to je jenom taková začáteční farmička na hlínu, na sakra. No, pěkně. Tak, nepotřebuji, já potřebuji krabičky. Tak, a potom se netěším na přestěhování těchto cobblestoneů, bo to bude trvat asi nejdýl. Takže, také ještě udělat krabici na nástroje a myslím, že nám to vyplní všechno. Takže to dáme tady. A tady dáme veškerou hlínu. To je asi všechno a my totiž tady dáme ještě. To bude hlína, že doposluč, to bude hlína, štěrk. Takže tady bude písek a věci z písku. A tady ještě budu chtít vedle postelí také kraftící tably. A my si teďka ještě uděláme truhlu. Uděláme si 2. Ano, 2. Tak. To dáme tady. Tady uděláme věci ze dřeva, také samotné dřevo. Dřeva máme opravdu hodně, strašně rychle se to těží. Věci ze dřeva, tu dáme třeba tohleto. Tohle si nechám. Žebříky, které budu potřebovat ještě na udělání. To jsou všechny věci ze dřeva. Potřebuji také truhly, ještě jednu truhlu na blbosti, což na blbosti, jako co padají z mobu, jako ty šípy, kosti. Tak, na to si potřebuji tady. Tak. A tady bych mohl ještě něco vyplnit, třeba ty knížky, ale to později, až budeme mít enchantment table. Do příště uděláme kolem toho spawneru, uděláme nějakou místnost, aby tam nerozli jiní příšeráci. A uděláme z toho nějaký spawn, nevím podle koho to uděláme, já jsem ještě nikdy mob trapu nestavěl. A tady dáme zbytečnosti, neboli to, co padá z mobů, tady bude flint, šípy se nám budou hodit, kosti, maso, tohleto, gunpowder, obsidian, což tady budeme ještě dneska potřebovat, a sklo. To asi je všechno, takže my se můžeme vydat do poslední truhlu a také si tu už můžeme poprvé přespat. Nebo že nás nezabije nějaký mob, protože nevím, kudma jsem šel, abych se vrátil domů a máme zničenou postel, což by nebylo dobré. A my tady ještě máme některé věci. Ano, přesně tohle jsem se bál. A my vyhodíme teda, co nebudeme potřebovat, a tím bude motičku. Už začíná být opravdu tma. Ty dýně mi už začínají štvat, protože nevím, jak to mám těžit, a udělám stack dýní a už to moc těžit nebudu. Tu dáme tady a tu dáme
štěrk, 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 to byste neviděli, kolik toho je v těch dolech toho štěrku. Štěrk, štěrk a štěrk a štěrk. To je asi všechno štěrku. Tady dáme cobblestone. Na cobblestone budeme potřebovat ještě 2 truhly asi. Takže tohle. Nevím, jestli cobblestone se už nemám radši zbavovat. Nikdo? Chce se utkat? Oh. Oh, padni. Pojďím, blbečku. To je hůl. Takže, já doufám, že nahrávám, což je super, jinak by to bylo opravdu nepříjemné, protože jsem dneska to udělal, no, moc ne, to bylo takové nezáživné, ale patří to mezi ty důležitější věci. Máme teďka poslední truhlu. Bože, krabičku, ano, přijím tuhletu krabici. Sakra. Pojď dolů, hezky dolů. Ten creeper. A oni to přežili, jo. Velcí kluci. Tam máme vajíčko. A my tu dáme druhou krabici pro cobblestone. Jak nám to stačit ani nebude. Že cobblestone mám opravdu hodně. To myslím, že zásoby cobblestone už mám asi tak na celý tenhle ten svět. Což je asi všechno a teď jdeme pro další. A také bych tu ještě chtěl udělat krabici tady ještě na i cobblestone, ještě jeden a také krabici. Mám tu něco ven, už je venek? Není, takže tohle využijeme, tohle to zbouráme. A místo tady toho budou ještě truhly. A tady na to dáme další cobblestone. Tady je venek už. Ano, tady už je venek. To jsem nechtěl. Takže tady a tu a ještě věci s nástrojema, anebo to patří mezi dřevo, takže to dáme mezi dřevo. Takže nic s nástrojem nebudou teda, ale mě to baví je zazovat dolů. Pojďte mobové, pojďte skeletoní. Tak, a to teďka bude. Máme přeneseno, jdeme se vyspat. A hned teďka k ráno postavím portál do Netheru, někde daleko, ať to nedává takové ty úchylné zvuky, protože ty opravdu nemám rád. A při tím díle bychom si natížili glowstone a podívali se do těch opuštěných dolů, prozkoumali. Najdeme v krabicích semínka. Doufám, že mi to nepřepadne nějaký úchyl teďka, bo nemám zavřené dveře, ne. Hodní. Já si teďka vezmu obsidian, vezmu si také flint a iron. Tady příště tady bude plno jako pece. Tady 1, 2, 3 a tady 1, 2. Jinak budu chtít vypálit ani trošku stoneu, bo už to mám hodně. Uhlí mám taky hodně, takže nevím se o co bát. Když ty slepičky mi tu vadí, že jsou to v příštím díle postavím kurníček. Šípy, ty se hodí, protože ty budeme potřebovat. Bo já mám strašně rád střílení. A teďka, ať to nepopletu. 1, 2. Tak. Teďka 1, 2. 1, 2. A teďka se to dá tak? Ne, ještě jedno. A ne, to můžeme udělat takhle. Ať nestrácíme zbytečný cobblestone a ještě 4 na enchantment table a tady máme
pohodě. S tím vidím velký nic. Ale to mě ani blízko. Glowstone to ani blízko moc nemáme, což mi vadí. Není pevnost. Je taková rovinka. To asi tady jsou glowstone, ty natěžím příště. No a to je asi všechno, co by to mohlo být. Takže já se teďka vrátím zpátky do svého normálního světa a ještě uděláme se ten enchantment table. Tak. Teď kde vidím, já tam mám svůj domeček hezky. Tak a to by pro dnešek, pro tento díl mohlo stačit. Kde jsou ty vajíčka, oni už je sežrali, jsou svý. Ale to tam je vajíčko. Vajíčko. Co je? Ono teďka sežrala, ne? To je kráva. Počkej! Jak jsem to kráva dostala? Ty jsi zlobivá kráva, ty zlobivá krávo. To se nedělá. To aby viděla, že si to nemá zahrávat. A teďka potřebujeme ještě 2 diamanty a 1 knížku. Knížka, kde má sugarcane, ty musím si to zapamatovat, dobře, tak. Takže sugarcane a jdeme vyrábět, ne, ještě potřebujeme diamond. 2 diamondy. Už máme 1 diamond, ale za chvilku toho bude o hodně víc. Sami to uvidíte. A uděláme tak, ale nemáme knížku samozřejmě. Takže potřebujeme udělat tohle. Teďka papír. Teďka si to dělá jak? Tak. No, jak se dělá knížka? Jasně. Papír tu. Nebo se to vůbec nedělá z toho? Ze dřeva? Ano, nedělá se to ze dřeva, nemá ani knížka. Takže raz, ne.